Ahoj, děti! Jsme na straně označené ch1 a probíráme druhé cvičení, kde jsou ještě další interaktivní cvičení. Pojďme se na ně podívat. Tak tohle znáte, prosím, podle obrázku říkejte slova, no a potom říkejte čím nebo jakým písmenem ta slova začínají. ch, chroust. R, rybář. Žijali, ž. Chléb, ch. Bouda, b. Chrpa, ch. Č jako čmelák. Ch jako chobotnice. H jako hokej nebo hokejista. Ch jako chata. Dobře, tohle vám jde. Takže ještě jedno interaktivní cvičení. Nyní poslouchejte. Chocholouš. Toto slovo začíná jakým písmenem? Ch, chocholouš. Řidič. Ž, řidič. Řasy. Řasy. Ž. Chleby. Chleby. Ch. Hadi. Pozor tady jenom H. Hadi zámek. Z, zámek. Budík. B, budík, Desetikoruna. koruna. D, desetí koruna chrpa. H. Ch, Chrpa. Chléb. Chléb. Ch. Šála. Šála. Š. A já si myslím, že to stačí, že jste se dostatečně procvičili v dovednosti poznávání prvního písmena ve slovu.